můžu? Můžu. Můžeš. Druhá část na počítání, ta je trošičku těžší, takže ji dáme na počítání. Tři, čtyři, raz, dva, tři, ča-ča, raz, noha, tři, ča-ča, raz, dva, tři, ča-ča, raz, dva, tři, ča-ča, raz, dva, tři, ča-ča, raz, dva, tři, ča-ča, raz, dva a tři, ča-ča, uuuu! Kys vám posílám!